Čau, já se jmenuji Michal Vlk a ohledně e-sportu mě můžete znát pod jménem Vlčák a pocházím z menšího města od Plzně. Já se věnuju florbalu, chytám, ale vždycky si zahraju i jiný sport, protože rád soutěžím. Když mi bylo kolem 15-16 let, tak jsem hrál asi jako většina lidí. Zkoušel jsem lolko, byl jsem tak bronz 4, CSko, dostal jsem vždycky hlavu, byl jsem mrtvej. Tak jsem pomalu zjistil, že to nebude to pravý. Takže pak jsem viděl recenzi právě na Hearthstone a zkusil jsem to a zjistil, že mi to jde. A začal jsem se tomu víc věnovat a do ESu by jsem se dostal tak, že už jsem se z dřívěžka znal s více lidma, protože už Hearthstone hrál další dobu. Takže jsem kontaktoval ESubu a nakonec jsme se domluvili, a za což jsem hodně rád. Plány na letošní rok jsou samozřejmě velké, jako každý rok. Co se týče vlastně turnajů, tak jsem druhý v kvalifikaci na mistrovství České republiky a for games jsem také ve předních příčkách. Takže doufám, že se tam dostanu a pak bych rád zkoušel vlastně kvalifikace na zahraniční turnaj. Minule to bylo do Las Vegas, teď je to do Soulu, tak doufám, že se mi tam podaří taky dostat a dobře reprezentovat ESubu. V Hearthstoneu žádnou oblíbenou klasu ani deck nemám, protože vždycky hraju to, co je nejlepší a nedělám žádné preference na základě toho, co se mi líbí nebo nelíbí.